Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u zpráv. Dnes máme úterý 27.4.2021. Jak budou zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník u nás v Kocourkově. Poté se podíváme na informace, co vše potřebujeme, pokud chceme jít ke kadeřníkovi. A následně na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové a poté ještě nějaké články. Takže přeji příjemný poslech. Co je nového u nás v Kocourkově? Pán Bůh nadělil každému podle jeho uvážení. Tato slova mě napadla v souvislosti s panem Milošem Vystrčilem. Malý muž vzrůstem i duchem se stal druhým mužem České republiky po prezidentovi. I když v české kotlině se vystřídali na postu téměř nejvyšším co do hodnoty různé i pochybné osoby, tentokrát se jedná o unikum, které, ač to je k nevíře, vypouští z huby výroky přímo šokující. Člen ODS, strany, která má v názvu slovo demokratická, nabádá lidi, aby se vykašlali na zákony. Co si to vůbec tajvanský skřet připomínající nadporučíka Duba ze Švejka, senátor se směšným mandátem od lidí, dovoluje. Nedemokratický předseda Senátu vyzývá lidi, aby nedodržovali zákony a používali zdravý rozum. Kdyby to lidi udělali, už dávno by produkt doby vymknuté z kloubu neseděl na postu předsedy Senátu a byl by hnán všemi, kdož mají zdravý rozum do háje zeleného a nejen on. Nicméně lidé by opravdu měli používat více zdravého rozumu, aby nedošlo k tak zoufalému a státu škodícímu složení ve zbytné trafice neboli v Senátu. Paradoxně je třeba jít k senátním volbám a vymést Augiášův chlév dočista a nespoléhat se, že to snad někdo za nás udělá. Dle Vystrčila zveřejnil prezident Zeman ve svém nedělním projevu ohledně Vrbětic údaje z šivého spisu a dle mínění Vystrčila je prezident bezpečnostní hrozbou České republiky. Některé informace pak říká, že naopak nezmínil prezident. Zemanův projev využívají k argumentaci prý ruská prorežimní média i dezinformační weby. To je další perla, kdy se nehodí zásady právního státu, jež je trnem v oku zrádců státnosti, opilých slastným mlaskáním jejich loutkovodičů. Národu, jež na rozdíl od Slováků, není zmíněn v české ústavě, zvoní hrana. Havlem nastartovaná ztráta suverenity státu nabývá na síle a servilní politikové se snaživě lísají Bruselu a Velkému bratrovi. Předseda ústavního soudu navyšuje chaos s rušením volebního zákona půl roku před volbami. Ano, pán Bůh nadělil každému podle svého uvážení. Za co, soudruzi, za co? Pravdou je, že lidé mají takovou vládu, jakou si zvolili. A od jednoho vládního činitele se nyní dozvíme, co je potřeba, když půjdeme ke kadeřníkovi. Kadeřníci budou od zákazníků žádat osobní data. Hygienici to budou kontrolovat. Splnění povinnosti předložení negativních testů u kadeřníků a v kosmetických salonech bude zpětně kontrolovat hygiena na základě jmenného seznamu zákazníků, které si kadeřníci, pedikéři či pracovníci dalších služeb budou muset vést.
Kontrola následně jména z něj porovná s údaji z odběrových center, kde se dělají testy. Novinkám to řekla mluvčí ministerstva zdravotnictví Jana Schillerová. V souvislosti s povinností lidí předložit při návštěvě znovu otevřených služeb péče o tělo negativní test z certifikovaného odběrového místa se diskutuje o tom, jak se to bude kontrolovat. Novinky se proto obrátily s dotazy na mluvčí ministerstva zdravotnictví Janu Schillerovou. Bude seznam zákaznic, ty se prokážou negativním testem a potom to budou kontrolovat složky, jako je hygiena či živnostenský úřad ve spolupráci s Českou obchodní inspekcí. Ti lidé budou mít třeba antigen z certifikovaného odběrového místa a tam je to doložitelné a zjistitelné, že měli negativní test. Nastínila Schillerová s tím, že přesný postup se teprve bude vytvářet. Zjednodušeně by to tedy mohlo vypadat tak, že člověk se objedná na určitý den a čas do kadeřnického salonu, kde si zapíšou jeho jméno. Po příchodu kadeřník zkontroluje potvrzení o testu a následně příchozí ho obslouží. Při kontrole si pak například hygienici vezmou jmenný seznam zákazníků za dané období, který následně porovnají s údaji z odběrových míst. Výsledkem bude zjištění, zda daný člověk opravdu byl negativně testován v daném termínu. Kadeřníci si musí vést takový seznam, který mohou hygieně doložit pro vytrasování. Musí tedy mít informace, aby mohlo být zahájeno epidemiologické šetření. Není tam přesný návod, že musí mít tohle a tohle, musí jen umět ty lidi doložit, aby je mohla hygiena kontaktovat, doplnila následně po vydání článku Schillerová. Co přesně budou muset kadeřníci po lidech požadovat, ministerstvo nezdělilo. Není ani jasné, kdy se to dozvědí sami kadeřníci. Takové kontroly bude podnikat hygiena podle Schillerové v případě, že se někde objeví nákaza a budou potřebovat trasovat lidi. Kontroly budou probíhat, hygiena bude kontrolovat v případě, že dojde někde k nějaké nákaze. Pokud se tak stane, nechají si hygienici vyjet seznam zákazníků, aby je mohli vytrasovat. Jak to budou kontrolovat jiné orgány, to už je na nich, doplnila Schillerová s tím, že pod rezort spadají pouze hygienici. Další kontroly může podle ní provádět Česká obchodní inspekce či živnostenské úřady. Mezi další kontroly by mohly spadat i ty namátkové, kdy někdo z pověřených orgánů přijde do provozovny a na místě si vyžádá od všech přítomných potvrzení o negativním testu. Antigenní test nesmí být starší 72 hodin a PCR test pak musí být proveden v posledních 7 dnech. Jak ale kontrolor pozná, zda se jedná o konkrétního člověka, který službu využil, není zatím jasné. V Česku může být lidí se stejným jménem mnoho. Kadeřník nemá ze zákona právo požadovat po člověku osobní údaje, jako jsou například rodné čísla, datum narození, adresu bydliště, či cokoliv jiného, na základě čehož by hygienici mohli s jistotou identifikovat toho konkrétního člověka. Například kopie negativních testů svých zákazníků podle Schillerové nebudou kadeřníci vyžadovat a uschovávat. Co říká kadeřník? Informace nám nikdo nedal. Podnikatelé, kteří se chystají na otevření doposud, žádné oficiální informace nedostali a tak se zařizují podle sebe. Máme dezinfekce, máme připravené respirátory, uvedl pražský kadeřník Honza Kořínek. Informace jsme si zjišťovali sami, dodal s tím, že podmínkou návštěvy jeho salonu bude podpis prohlášení o negativním testu očkování, případně prodělání COVID-19. Myslím, že každý si to bude dělat po svém. My jsme se rozhodli, že nám klientka podepíše, že jedno z toho má, řekl s poukazem na zodpovědnost každého člověka. Pro případ kontroly předkládá, že klientky budou schopny potřebné doklady předložit či dohledat. My to opravdu kontrolovat nebudeme, zdůraznil. Tož asi
tak chcete ke kadeřníkovi, připravte si všechny své doklady, ať jste řádně připraveni na veškeré situace, které mohou nastat. Ještě než se podíváme na svodku, tak tady mám docela zajímavou informaci. Vážení posluchači, víte o tom, že Česká republika má svou vakcínu? Prakticky je připravená, jenom jí chybí klinické testy. Je natolik dobrá, že má daleko lepší parametry a schopnosti, než třeba v Izraeli vyvinutá vakcína. Bohužel náš stát vydává miliardy na zakoupení cizích vakcín, které nemají tu nejlepší pověst. Jsou za nimi i mrtví lidé, ale to se samozřejmě neřeší. A tady doma máme šikovné lidi, kteří dokázali vyrobit vakcínu. Ministr Vojtěch začal a podpořil tento vývoj a pan ministr Blatný ho ukončil. Nicméně vakcína existuje. No uvidíme, jak se to bude vyvíjet do budoucna. Samozřejmě, že Česká republika dala přísliby, že zakoupí vakcíny v zahraničí, co by také pro druhé neudělala tahle podlézavá vláda, že? Další části na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Wettingerové, který je z pondělí 26.4.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Sami máte na svědomí genocidu. Titulky tureckých novin tvrdě reagují na Bidenovo prohlášení o uznání turecké genocidy Arménů v roce 1915. Všechny noviny v zemi vyšly s velmi drsnými titulky a místy i urážkami na adresu Joe Bidena. Irán formuloval podmínku pro návrat k jaderné dohodě. Prohlášení učinil náměstek ministra zahraničí. Britská společnost věnovala start svých družic Jurii Gagarinovi. První kosmonaut planety je vyobrazen na emblému mise. Slova českého prezidenta o výbuchu na skladě munice potěšila Moskvu, prohlásil Jan Hamáček. Zeman v neděli vystoupil s mimořádným televizním projevem pro občany. Indické ministerstvo zdravotnictví oznámilo koronavirovou bouři. Celkový počet nemocných na COVID-19 v Indii od počátku pandemie dosáhlo 16 milionů 960 tisíc lidí. Přepočtu na počet obyvatel je to číslo ale stále ještě 12krát nižší než v České republice. Zpráva o vojenské situaci v Luganské republice. Byly zveřejněny podrobnosti požáru na vojenském skladě ukrajinské armády. Byla zničena technika a okupanti utrpěli ztráty. Biden se snaží o čelní střet mezi Ankarou a Jerevanem. Nedávné vyostření v Náhorním Karabachu a jeho výsledky se Spojeným státům příliš nelíbily. Evropská křesťanská civilizace umírá a Rusko ji následuje. Demografický problém je naléhavý nejen v Rusku, ale i v Evropě. Proč se Putin vyhýbá telefonickému rozhovoru se Zelenským? Má vůbec Ukrajina šanci na přímý dialog s Moskvou? Těmito otázkami se zabývá publicista Dmitrij Janin-Girov v pořadu Klimenko Time. USA rozpoutaly prudké boje v Sýrii, ruská armáda zasáhla a zabránila nejhoršímu masakru. Vyplývá to z nejnovější reportáže ze Syrské arabské republiky. V uvozovkách slábnoucí mocnost vynesla na oběžnou dráhu 36 britských telekomunikačních družic. Připomeňme, že zrovna včera šéf britské rozvědky označil Rusko za slábnoucí mocnost. Ukrajina je bratrská země, Turecko nakoupilo od Kyjeva motory pro útočné vrtulníky. Kontrakt byl podepsán na dodávku motorů pro Atak 2. USA plánují jmenování zvláštního představitele pro Donbas. Kyjev se už velmi dlouho snaží udělat z Washingtonu jednu ze stran konfliktu.
Rusko může zavést dočasný zákaz na vývoz benzínu. Vláda se rozhodla zahrnout benzín do seznamu zboží, které je důležité pro vnitřní trh. Čína slibuje, že podpoří Rusko v souvislosti se zpřísněnými západními sankcemi. Peking poskytne Moskvě podporu v případě zpřísnění sankcí západu. Byly zveřejněny podrobnosti ohledně výbuchu v Doněcku. Byly potvrzeny 2 oběti na životech. Polský premiér svolal naléhavé zasedání Visegrádské čtyřky kvůli Rusku. Nedávno ministři zahraničí zemí Visegrádské skupiny podpořili vyhoštění ruských diplomatů. Koronavirus v Rusku. Nových nákaz je více než vyléčených pacientů. Celkový počet obětí se blíží 108 tisícům. Zelenský zve do Normandské čtyřky další 3 země, USA, Velkou Británii, případně ještě Kanadu. V tuto chvíli se účastním procesu, který byl založen ještě před mým příchodem. Minský proces by ale měl být daleko pružnější, prohlásil. Byla pozastavena činnost v uvozovkách Navalného štábu. Prokurátoři se také obrátili na soud se žádostí pozastavit činnost FBK do projednání žaloby na jeho zákaz. Pozvou Putina do Kyjeva, co říká Zelenský a jeho administrativa. Připomeňme, že verze ukrajinského prezidenta a šéfa jeho administrativy se silně rozcházely. Nyní dostala administrativa za úkol připravit setkání. Rusko vyhošťuje italského vojenského ataše. Pracovník italského velvyslanectví dostal 24 hodin na to, aby se zbalil. Vězni mohou být v Rusku zapojeni do důležitých staveb. O tomto tématu se hovořilo na poradě u vicepremiéra Marata Chusnulina 9. dubna. Zelenský odpověděl na Putinův návrh, aby jednal se šéfy Doněcké a Luganské republiky. V Moskvě si myslí, že přímý dialog s Pušilinem a Pasečníkem by Kyjevu umožnil posunout se dopředu při urovnání situace v Donbasu. Zelenského odpověď pro Financial Times: nehodlám vyjednávat s teroristy, v mé funkci to prostě není ani možné. Ukrajina našla uplatnění pro české diplomaty vyhoštěné z Moskvy. Stojíme bok po boku s českými přáteli, navrhuji poslat vyhoštěné diplomaty na práci do Kyjeva, kde by mohli posílit českou diplomatickou misi na Ukrajině. Sovětská moc hledala teorie spiknutí. SBU zveřejnila tajné dokumenty KGB. V den výročí tragédie na černobylské jaderné elektrárně ukrajinská moc preferuje pomlouvání Sovětského svazu před zmínkami o hrdinství likvidátorů havárie. Putin podepsal výnos o povolávání záloh na vojenská cvičení. Dokument byl zveřejněn na oficiálním internetovém portálu právních informací. Armáda Luganské republiky utrpěla ztráty, byl zveřejněn text mimořádného prohlášení oficiálního zástupce Národní policie Luganské republiky. Rusko zveřejnilo svou odpověď na nepřátelské kroky Kyjeva. V nejbližší době bude vyhoštěn pracovník ukrajinského velvyslanectví v Moskvě. Sny o protiraketách USA hledají nové nápady pro vytvoření ochrany proti nadzvukovým zbraním. Experti připomněli, že Spojené státy dosud nepředstavily svou zbraň na základě hypersonických technologií. Stíhačky baltské flotily v cvičném boji zlikvidovaly cvičného nepřítele. Na vydaný signál o průniku stíhačky SU-27 odstartovaly proti označeným cílům, objevili je, identifikovali a zlikvidovali. Turecká strana Vatan, tedy vlast, na shromáždění před americkým velvyslanectvím v Ankaře vyzvala k uzavření vojenských základen v Turecku a k uznání Krymu za ruský. Šlo o odpověď na uznání genocidy Arménů ze strany amerického prezidenta Joe Bidena. Ukrajina plánuje výrobu nejnovějších jaderných reaktorů, prohlásil Zelenský během setkání s generálním ředitelem MAAE.
vědci informovali o živočichovi, lamě alpaka, který disponuje přirozenou ochranou proti koronaviru, hlavním znakem imunitních bílkovin peruánských alpak produkovaných těmito živočichy je jejich velikost. Podívejte se nejprve na sebe, Erdogan se zle obořil na USA. Turecký prezident komentoval uznání genocidy Arménů Osmanskou říší ze strany amerického prezidenta Joe Bidena. Pandemie koronaviru ve světě sílí, varuje WHO, generální ředitel Světové zdravotnické organizace informoval o situaci s koronavirem ve světě. V Evropském parlamentu vyzval k odpojení Ruska od SWIFT. Největší frakce EPP v Evropském parlamentu se vyslovila pro rozšíření sankcí proti Rusku. Ruská armáda vstoupila do horkého bodu, ruské letectvo a vojenská policie zastavili masakr na východě Syrské arabské republiky. V České republice popřeli, že by se ve vybuchlém skladu skladovaly zakázané zbraně. České ministerstvo zahraničí vystoupilo s prohlášením. Putin a Macron uskutečnili telefonický rozhovor a projednali Ukrajinu, Donbas, ale také situaci v České republice. Německé ministerstvo zahraničí promluvilo o kritické etapě normandského formátu. Západní státy v poslední době vyjadřují znepokojení v souvislosti s údajným zesílením v uvozovkách agresivních kroků ze strany Ruska. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruska a Vesna. Nová republika dne 27. dubna 2021 uveřejnila článek v uvozovkách Slušná Česká republika v offsideu a neb jak vyšachovat sama sebe, napsal Petr Šnur. A máme to černé na bílém. Jeden ze dvou motorů Evropy, Německo, právě vyhlásilo ústy ministra zahraničí Máze, že odmítá konfrontační řev na adresu Ruska, se kterým chce mít Evropská unie dobré sousedské vztahy. Ta Evropa, jejíž v uvozovkách solidarity se naši hrdí a bodří válečníci dovolávali, úřadující ministr zahraničí to sice adresoval na adresu zelených, partaje polovzdělaných, je známo, že jejich vůdci se vyznačují absencí ukončených vzdělání. Strany, která se může pyšnit politickým kotrmelcem od pacifismu k militarismu, od antiamerikanismu k americkému pudlíkovi, od ekologie k zeleně natřenému neoliberalismu. Nicméně naším tématem v tomto okamžiku nejsou němečtí zelení a jejich rusofobní vedení, nýbrž hrdiná česká vláda a ještě hrdinější v uvozovkách slušná opozice, kterým se podařil historický kousek nemající v dějinách českých, československých i evropských obdobu. Během dvou dnů odříznout Česko od dodávky a možná i výroby ruské vakcíny, pohřbít nebo předražit Dukovany, zdecimovat diplomatické styky a zřejmě i obchod s Ruskem, čehož dozajista, jako pokaždé v celé v uvozovkách slavné polistopadové historii, využijí v uvozovkách nesolidární spojenci, možná včetně chytrých a na rozdíl od Čechů vůbec ne naivních Poláků. Za blbost se platí a za naivní, bezduchou nabubřelost, se kterou jsme to Rusům v uvozovkách nandali, dvojnásob. Pořvávat na Rusko v domnění, že mám krytá záda Spojenými státy a Evropskou unií, není hrdinství, ale sebeklamná fraška, nehledě na to, že skutečná hrdost vypadá jinak, než jak ji prezentují naši euroatlantici z amerického konečníku. Národní hrdost najdeme nejen v našich dějinách, ale i nyní
ale rozhodně ne u těch, kteří 30 let po v uvozovkách sametu mají potřebu bourat pomníky osvoboditelů a stavět nové skanzeny Rakousko-Uherské monarchie. Kdo chce být skutečně hrdý, ten se hned druhý den hlasitě nedovolává solidarity spojenců, nikoliv křiklouni z řad frakce v uvozovkách slušných amatérů, ale prezident Zeman ukázal, že má státnického ducha a smysl pro právo a diplomacii. Vláda a s ní spojená v uvozovkách opozice, které popřely zdravý rozum i nejzákladnější pravidla právního státu a mezinárodní diplomacie, která presumpci viny vyzdvihne k základní, navíc jednosměrné metodě diplomatického jednání v klíčových zahraničně politických vztazích, které skrze své amatérské, naivní a arrogantní jednání poškodí stát, porušili ústavní slib a měli by nést politicko-právní následky zodpovědné osoby za ekonomické poškození státu na soudní lavici. Ale to by musel právní stát skutečně fungovat. Premiér Babiš se do této hry v uvozovkách jednoznačných důkazů a důvodné podezření nechal zatáhnout. Jaké tlaky to způsobily a co ho vedlo k tak katastrofickému obsazení ministerstva zahraničí a průmyslu, musí vědět on sám. Možná přitom měl na paměti osud Petra Kellnera. Kdo ví, ministr Havlíček by za jeho rozhodnutí měl být okamžitě odvolán z místa a opozicí popohnán před vyšetřovací komisi, kdyby opozice byla opozicí hající právo a vlastní stát a ne agendu cizích zájmů. Faktem zůstává, že mohl vejít do historie jako premiér, který se nenechal zlomit a dohnat k tomu, aby se stal subjektem tohoto trapného divadla. Po pevné pozici v kauze takzvaných uprchlických kvót a racionálnímu přístupu ke klimatické otázce na to měl. Sputnik V byl na dosah. Rosatom bylo jediné logické racionální řešení produkovány. Snad jedině Česká republika je schopna sama sebe a dobrovolně kopat ekonomický hrob a dobrovolně sestoupit na úroveň takzvaných rozvojových zemí. A takzvaná opozice plus Senát, pokud cizí velvyslanectví podali hlášení svým vládám, co se u nás děje a že Česko stojí bezmála na pokraji invaze do Ruska, není se co divit, že německý ministr právě v těchto dnech vysílá signál do české kotliny, provincie nezadržitelně upadající do bezvýznamnosti. Nikdo v Evropě, kdo pracuje profesionálně nebo alespoň pomocí zdravého rozumu, nemohl brát v uvozovkách ruskou stopu ve Vrběticích vážně. Dva agenti, kteří spackají akci v Česku, jsou posláni do Salisbury na Skripala a protože i tam zanechají stopy, jak slon v písku, dostanou od Putina vyznamenání. Solidarita by v tomto případě znamenala udělat ze sebe spolu s Prahou kašpara. Skutečně to náš tragikomický nepolitický soubor očekával. Pražský kavárenský cirkus demonstruje skutečnost, že současná politická reprezentace, jednozda vláda nebo opozice s výjimkou KSČM a SPD, nemá o diplomacii ani ponětí, jinak by musela vědět, že solidarita Evropské unie, o kterou tak dojemně žebrala, má své meze tam, kde začínají její ekonomické zájmy a že ti, kteří mají velkou hubu a málo rozumu, musí zažívat lekci, která jim to připomene. Bohužel na úkor příštích generací, kterým to ale očividně nedochází. Tolik celý článek, vážení a milí posluchači, a zároveň je to konec dnešních bleskových zpráv. Se studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.